Hubnutí a omlazování obličeje, to jsou témata dnešního lifestyleového magazínu, u kterého vás vítám. Tady už vidíte mou kolegyni Janu Šrámkovou, která podstoupí radiofrekvenci. Jana se za svůj věk nestydí, proto můžeme prozradit, že už je babička. Vypadá výborně, ale nějaké vrásky už se přece jen rýsují a tak souhlasila, že nám bude figurovat ve studiu, kde provádějí omlazování obličeje neinvazivní metodou. Konkrétně se jedná o radiofrekvenci. Je to zase metoda pomocí vlastně přístroje, takže vlastně jedná se zase o elektrokosmetiku. Tento přístroj nebo tato metoda nám řeší jak ochablost pleti, tak vrásky, co se týká obličeje. Lze ji použít, tam vlastně používáme teda dvě různé hlavice, buď teda obličejová, která samozřejmě je tomu velikosti přizpůsobená, anebo potom používáme tělové hlavice, zase velikostně jsou odlišené a u tělové radiofrekvence tam zase řešíme redukci tukové zásoby nebo nashromážděného tuku, řešíme tím také ochablost pokožky a hlavně celulitídu. S tím máme opravdu jako skvělé výsledky. Řešíme tělová ošetření, obličejová ošetření, takže teď budeme řešit obličejové ošetření, kde budeme dnes se zaobírat vrázkami. Nastavíme si teda program speciálně na vrázky, kompletně celý obličej. Tento přístroj nám vlastně ukáže, jaký máme použít aktivní olejček. Tento aktivní olejček obsahuje aktivní látky, které se pomocí té radiofrekvence zapracovávají hluboko do pokožky, kde oni účinkují. Čím hloubš se dostanou, vlastně tím aktivnější, nebo tím potom ta pokožka vypadá samozřejmě lépe. Máme tři druhy olejíčků. Tak jak dlouho to samotné ošetření trvá a jestli je to nějak nepříjemné? Samotné ošetření trvá, co se týká obličeje, tak 30 minut. Co se týká tělových partií, jako třeba bříška, tak tam 40, 50 minut až 60 minut. Partie je samozřejmě vždycky dvě stehna, takže buď třeba vnější stehna, vnitřní stehna, bříško, jíždě, nebo třeba zpevnění paží a tak dále. Můžeme tím samozřejmě redukovat i nashromážděný tuk třeba v podbradku, ale tady opravdu velký pozor, protože zde v této oblasti je štítná žláza, takže my vlastně toto ošetření spíše neprovádíme. Opravdu se zaměřujeme na tu obličejovou linii, vyloženě jako by na liftingovou linii. Takže co se týká štítné žlázy, tam opravdu velký pozor. Dále bych určitě upozornila na aplikaci na horní víčka, také ne, nikdy. Takže určitě radiofrekvencí nějaký vypnutí horních víček nebo tak, ne, v žádném případě určitě nedoporučujeme. Jestli je toto ošetření příjemné? Toto ošetření je velmi příjemné, protože když to řeknu úplně laicky, tak vlastně ta hlavice vysílá teplo, kde my vlastně zaktivujeme nebo vytvoříme vlastně uvnitř pokožky teplotu 44 až 45 stupňů, kdy vlastně ty aktivní látky začínají pracovat, začíná se vytvářet nový kolagen a elastin a vlastně ta pokožka je pevnější, pružnější, elastičtější. Takže zejména je vhodná ta radiofrekvence, na prvním místě bojuje proti ochablosti. Potom můžeme zmínit ty vrásky, ale samozřejmě celulitida, ta je opravdu výborná tímto řešit. Už po prvním zásahu je to vidět. Každopádně u obličových ošetření doporučujeme alespoň 6 a u tělových 10 až 12. A pak to vydrží? A pak to vydrží. Záleží taky, jak samozřejmě u každého takového ošetření nebo i v zásadách zdravé výživy je dodržování pitného režimu, což se samozřejmě projeví jak na zdraví, tak na zdraví pleti, vlasů, nechtů, všeho. Takže určitě doporučujeme i u té radiofrekvence vypít minimálně litr a půl vody, nejlépe samozřejmě bez bublinek, samozřejmě, aby jsme zase si zbytečně nepřivolávali celulitidu. Takže jsme v polovině ošetření, levou půlku obličeje máme ošetřenou radiofrekvencí, pravou ne. A tady je teda hodně zřetelné, teda nosoretní rýha, tady je malá, jen taková malá, ani není moc viditelná teda, když to tady ještě je a teda kolem očí je to hodně znát. Blížíme se tedy do finále ošetření radiofrekvencí, ošetření samotné
trvalo 30 minut, dělá se vždycky polovina, obyčeje 15 a 15, druhá polovina. Nyní teda kosmetička aplikuje kyselinu hyaluronovou, která vlastně ještě podpoří toto ošetření, účinky těch olejíčků. Kyselina hyaluronová je vhodná hlavně na hydrataci pokožky. Chci se zeptat, jak jste se cítila, jak probíhalo ošetření? Musím říct, že to skutečně vůbec nebolí, že jsem cítila jenom to krásné teplo. A kdyby tady jsem nemusela poslouchat vaše komentáře a hrála tady ta relaxační hudba, tak jak vždycky hraje, tak určitě spím. Určitě usnu, že to bylo nesmírně příjemné. Teda. Super, tak takhle to má vypadat, přesně tak. Kolegové tvrdili, že jsem krásně nádherná, takže já to jdu zkontrolovat, jestli mají pravdu. Mladší o pár let teda skutečně. Vrázky jsou pryč a až dám make-up, tak budu úplně nejkrásnější. A jedno důležité upozornění na závěr. Pokud se pracuje s přístroji, teda v kosmetickém salonu s přístroji, tak určitě bych klientkám doporučila, aby si toto sledovali, aby ty prostě kosmetičky byly pod dohledem lékařů. A naše firma to takto má zařízeno, jsme pod neustálým dohledem lékařů. A teď se pustíme do hubnutí, které musí být podle odborníků komplexní. Tělo, mysl i duše musí být v rovnováze, jinak hrozí nenáviděný jojo efekt. Hubnutí se musí určitě přistupovat komplexním přístupem, tak aby právě nedocházelo k tomu jojo efektu. A určitě bych nezačínala od hlavy. Začínala bych tím, že se upraví zavodnění toho organismu, naučí se lidé pít, naučí se přijímat tu potravu v harmonizované podobě, to znamená, že si doplní spoustu zeleniny a ovoce, tak aby to tělo nebylo překyselené, upraví si svůj jídelníček, naučí se pohybovat, zařadí si pohybové aktivity do svého tělesné, do svého programu denního. Určitě je zapotřebí srovnat lymfatický systém a pak přichází ta péče o mysl. Ale vše může probíhat paralelně, zároveň. Ale určitě bych nezačala nejdřív tím, že budu se snažit někomu změnit mysl. Je to postupný vývoj a je to spousta technik a ne každý je k tomu přístupný okamžitě, ale když se to dobře a správně načasuje a promyslí, tak si myslím, že to je významný moment, který může změnit právě ten proces hubnutí nebo naopak proces přibírání váhy. Řešení problému s příjmem potravy nebo s nadváhou, s nedostatkem příjmu stravy, s podváhou, jak to nazveme, jakýmkoliv způsobem, je vždycky kompletní záležitost. To znamená, vždycky tam můžeme hledat celý ten příběh toho člověka, který toho člověka potkává, se kterým se setkal. Někdy jsou to kulturní návyky, někdy jsou to návyky individuální, společenský, čili v každém případě je tam možné najít vlastně celou tu sérii těch záležitostí, které se nějakým způsobem podílejí, přispívají k tomu, proč ten člověk je zrovna takový nebo makový, proč je kulaťoučkej, nebo naopak by potřeboval trošku přibrat aspoň podle společenských měřítek. Dnešní společnost hodně se snaží člověka profilovat do nějaký váhové kategorie, do toho, jak by měl vypadat, je to celý velký biznis, který nás nějakým způsobem reguluje a přivádí k tomu, jak bychom měli vypadat. A často nás to dostává do jakéhosi konfliktu a už ten sám konflikt tohoto typu spouští celou tu kaskádu nějakého druhu chování, jak bychom měli vypadat, jak bychom se měli stravovat a tak dále. Čili je tam spousta faktorů, které mohou a nějakým způsobem přispívají dvěma základním věcem. Na jedné straně je příjem potravy, příjem energie spojené s výdajem a na druhé straně povědomí o tom, jak bychom měli vypadat a jak sami na sebe nazíráme. Pokud je tam nastane konflikt mezi tím, co si myslíme, že bychom měli být a tím, čím ve skutečnosti jsme, tak tam začíná nějaký problém, se kterým je možný nějakým způsobem pracovat. A jak se s tím dá pracovat? Těch možností, které je možné použít při tom řešení, tak je celá řada. Samozřejmě je tady spousta různých preparátů, různých procedur, které ošetřují ty důsledky, starají se o ty symptomy, o ten výstup, ale nehledají ty příčiny, které tam jsou.
Ty příčiny při běžném pohovoru je možné vysledovat, jestli ten člověk je spokojen tam, kde je, nebo není spokojen, jestli ty návyky, které má, odpovídají potřebám, nebo vytváří jakýsi základ pro tu poruchu mezi příjmem a výdajem energie. A samozřejmě je tam oblast, ve které to tělo signalizuje některé věci, které jsou v nepořádku. Příště se zaměříme na nové moderní techniky, které se zaměřují na hledání a objevování skrytých příčin právě všech obtíží, ať už tedy obtíží s příjmem potravy nebo i jiných chronických obtíží. A bude to technika AFT, technika akupunktura pro mysl a konstelační techniky. Takže je představíme i v ilustračně tak, jak se provádějí a jak je možno jich využít.